bílé nasvětlování památek musí přestat. A ne jenom v této době, kdy je vlastně do 21 hodin, ještě minulý týden nikdo nesměl být venku a stejně to svítilo. Ne, teď je to posunuto na 23. hodinu, ale my bychom se mohli poučit z této nepříjemné situace, kterou tady máme, že alespoň něco pozitivního bychom si z toho měli vzít. Proč svítit na památky, když mají lidé spát? To, i když bude potom už volné vycházení, tak proč svítit po 22. hodině na památky? Památky jsou tady proto, aby jsme je obdivovali ve dne. Můžeme z první části noci na ně svítit, ale proč na ně svítit ještě po 22. hodině? Teď ten institut máme, jmenuje se to doba nočního klidu. A v nočním klidu všichni víme, že máme být potichu a zároveň bychom neměli svítit. Tady je kostel na Praze 2, kde na tom levém obrázku je vidět, že ta čelní fasáda je osvětlená bíle a ta boční je žlutě. Tak velmi příjemně. A na tom pravém obrázku jsou vidět ty stejné zdi, když je osvětlená normálně a když je osvětlená žlutě. To bylo v týdnu astronomického pozorování. Byl týden tmavé oblohy. Někdy minulý... Ne, na jaře to bylo. Na jaře. Tak na jaře se podařilo takhle krásně udělat osvětlení, které je přirozené době, kdy ten kostel postavili, protože na památky by se mělo svítit spektrem takovým, kterým mohli svítit v době jeho vzniku. Aby jsme z toho nedělali Disneyland, aby každá fasáda nesvítila barvami, jako je tomu třeba na Hradě v Mostě. Tam nainstalovali nové RGB osvětlení a to, že my můžeme takovým světlem svítit, neznamená, že ho můžeme používat celou noc. My máme právo svítit, ale na druhou stranu máme nutnost zachovávat noční přirozenou přírodu. A noční přirozené prostředí je tma. Takže svítit na věž modře nebo nějakými jinými barvami, jenom proto, že je den předčasně narozených dětí. Samozřejmě předčasně narozené dítě je nepříjemné, ale každý den je den něčeho. Když se podíváte do kalendáře, tak každý den je tam den něčeho. Je den otců, den matek, den státnosti a každý den by se mělo svítit na ty památky jinými barvami. Prostě to není možné svítit monochromatickými barvami na památky. A to nejsou jenom památky. Třeba v Berouně mají parkovací věž, která svítí také monochromatickou modrou. Monochromatická modrá, jak jsem říkal, je 13x účinnější než bílé světlo stejné intenzity. A když se to vyplo samo, se to podařilo zhasnout, tak vidíte, že na tom obrázku vpravo, když ta věž nesvítí, stejně je vevnitř vidět. Ale my uvnitř nepotřebujeme vidět. To je automatický systém na ukládání kol. Vy tam strčíte kolo do držáku, to kolo odjede, zaparkuje ho automat a zase vám ho potom vydá. To je jako kdyby se svítilo v bankomatu na bankovky. Taky nepotřebujeme uvnitř bankomatu svítit. Ten stroj vám vydá ty peníze, stejně jako tato parkovací věž vám vydá vaše kolo. Takže je to úplně zbytečné, aby se svítilo. A tohle to byla měření teda z větší vzdálenosti, kdy tenhle ten druhý pík, ten menší, tak to je parazitní světlo z veřejného osvětlení. Ale tady ten modrý pík, tak to je přesně ta energie, kterou bychom v noci neměli používat. A Beroun má i další místa, kde se svítí bílým vlevo, úplně bílým světlem a přitom stačilo jenom ho překrýt oranžovou fólií. Na fasády se nemusí svítit bílým světlem. Ta fasáda vypadá mnohem přirozeněji, když na to se nepoužije na obrázku vlevo standardní komerční letka, která má budící pík tady modrý. Ale když se překreje, tady jsou vidět ty dvě oranžové folie, které jsou jenom tak nalepeny, oni se dají kdykoliv sundat, tak ty folie filtrují ty krátké vlnové délky a už zůstanou jenom ty zelené a červené, to znamená dohromady oranžová. A na tomto obrázku je vidět, jak na tu levou stranu věže svítí to světlo i na ty kameny, svítí to žluté, přirozené světlo, tak jako by se na ně svítilo v době vzniku
nebo stavby té věže. A tady vpravo absolutně nepřirozené a bílé světlo, které nevadí jenom lidem, ale vadí to i přírodě. Tohle je od jednoho našeho zpravodaje, nevím, jestli je to tramvaj nebo autobus, ale je to MHD v Ostravě. Tam zřejmě někdo čet stránky modrésvětlo.cz a řekl si, že by bylo dobré, kdyby se svítilo modrým světlem v dopravních prostředcích, protože když je noc, tak modrá připomíná tu noc, kterou si kreslí děti v mateřské školce, že noc je modrá a žluté hvězdičky. Takže modrá nepatří do veřejného prostoru, rozhodně nepoužívat. V roce 2019, loni to bylo, tak vyšla veliká práce německých vědců, kde to není studie, je to review, že oni vzali 1900 prací, z těch 1900 prací vybrali 72 prací, ve kterých se dali použít čísla a na různé druhy zvířat, včetně člověka, hledali, kde je hranice, kdy v noci bílé světlo vadí. A všimněte si, že u všech, u potkanů, u ptáků, u skotu, tak je poměrně malý rozptyl. Ryby mají jeden celý řád a člověk má dokonce čtyři řády rozdíl. Některým lidem už ale vadí 2000 luxu. A některým lidem nemusí vadit ani 6 luxu. Ale když si vezmeme Gaussovu křivku, tak řekněme, jestli jsou to čtyři řády a ty kraje jsou ty tisíciny a jednotky, tak uprostřed ta největší část společnosti jim budou vadit setiny a desetiny. A je to asi tak v pořádku, protože jsme byli tak připraveni, protože měsíc v úplňku, který vytváří osvětlenost čtvrt luxu, tak měsíc v úplňku nám řídí rozmnožování. To, že svítí jenom 12krát do roka, tak to má velký význam. Ano, někdo může říct, i měsíc v úplňku má modrou spektrální složku. Má modrou spektrální složku, ale svítí jen takhle silně, svítí pouze 12krát za rok. Ne 365 dní v roce, jako používáme veřejné osvětlení. Opravdu v roce 2020 a příští rok 2021 se musíme zaměřit na ochranu přírody, protože nám nic jiného nezbyde. Na tomto obrázku to je z National Geographic, kdy v červnu bylo od úbytku hmyzu věnováno 24 stran celosvětově. A jenom v Evropě ubylo biomasy létajícího hmyzu 75%. Entomolog, který mluvil nedávno doktor Kadlec, tak mluvil pro Českou televizi v dokumentu, který natočila režisérka Eva Tomanová. A mluvil o tom a srovnával úbytek hmyzu pro ptáky, že to je stejné, jako kdyby nám ze supermarketů zmizelo 70% potravin. To je úplně stejné. Jestli chceme, aby naše děti a vnuci se mohli zakousnout do jabka, tak musíme zastavit to snižování počtu nebo snižování objemu létajícího hmyzu. Protože mezi létajícím hmyzem jsou i významní opylovači. A nevadí to pouze hmyzu, vadí to i stromům. Tady v Plzni máte doktorku Chocholouškovou, to jméno se dobře pamatuje. Tak ten obrázek není z Plzně, ten je z Prahy 2. A vidíte, jak ty světelné svazky, které vycházejí z těch reflektorů, které osvětlují fasádu kostela, tak tam, kde prochází ten světelný svazek korunou, tak tam zůstávají zelené listy, protože ten strom si... Ta zelená barva, to je chlorofil. A když se zkracují dny, tak on sublimuje a ten list žloutne a hnědne. Ale když přichází dost světla, chlorofil zůstává a ten strom ty listy neodhodí, on je nepustí, protože dokud jsou zelené, tak on je stále vyživuje. Jenže v těch větvích je míza a když je míza v době, když už mrzne, tak popraskají pletiva. Neprojeví se to zase hned, není to první rok nebo druhý rok potom, co je to tam nainstalováno. Projeví se to třeba až za 10 let, ale pak už není cesty návratu, ty větve se musí uříznout. A v přírodě jsme měli jenom dvakrát místo, kdy mohlo dojít k většímu světlu, a to je výboj blesku, a ten je krátký,
anebo, jak jsem říkal, ten měsíc v úplňku, ale ten vytvoří jenom čtvrt luxu.